Dobrý den, vážení diváci. Vítejte u regionálního deníku. Můj první milion. To je název soutěže, kde si každý může otestovat svůj nápad a nastavovat svůj biznis. Cílem akce je hlavně motivace a zvýšení zájmu mladých lidí o podnikání ve Zlínském kraji. Už po desáté si mohou zájemci otestovat své podnikatelské nápady a třeba tak nastartovat dobrý biznis. Začínající podnikatelé mohou v rámci soutěže Můj první milion získat nejen zajímavé zkušenosti, ale i cenné kontakty a informace. Tady může kdokoliv, kdo má jakýkoliv nápad, jak posunout podnikání v regionu, nebo obecně jak posunout podnikání, může ten svůj záměr napsat na papír a poslat na adresu Technologického inovačního centra. Je přístupná i speciální webová stránka www.můjprvnímilion.cz, kde jsou veškeré informace. Oproti minulým ročníkům je ale pro tento rok připravena jedna velká změna. Letos poprvé nebude soutěž věkově omezena. Svůj podnikatelský nápad si tak může prověřit opravdu každý. Cílem je objevit lidi, kteří mají nějaký dobrý nápad, říct jim, jak s tímto nápadem naložit, no a trochu je samozřejmě nakopnout, aby k tomu prvnímu milionu došli. Kromě originality a dobrého nápadu se hodnotí i jeho praktické využití, kvalita zpracování a prezentace před odbornou porotou. Přihlášky do soutěže Můj první milion mohou zájemci podávat až do konce ledna příštího roku. V době blížícího se adventu si Hodonín připomíná i jednu tragickou událost. Bombardování města za druhé světové války. Zástupci radnice proto uctili oběti tohoto neštěstí. V neděli 20. listopadu uplynulo 72 let od ničivého bombardování Hodonína. O život v listopadu 1944 přišlo 179 lidí. Zástupci města položením květin k pamětní desce obětem druhé světové války uctili jejich památku. Bombardování trvalo jen 7 minut. Na svědomí je měly americké letouny, které původně letěly úplně jinam. Kvůli nepříznivému počasí ale museli zvolit náhradní cíle. Mezi nimiž bylo i hodonínské vlakové nádraží. Na město spadlo 451 bomb, které poškodily přibližně 1000 domů, z nichž více než stovku úplně zničily. Bez přístřeší se ocitlo na 3000 obyvatel. 17. ročník kyjovského divadelního podzimu přinesl celou řadu představení. Ta se konala nejen v kulturním domě, ale i třeba v kyjovském pivovaru. Na Veroničin pokoj se v pátek 18. listopadu proměnil sál kyjovského pivovaru. Postel, křesla, stolek nebo gramofon byly rekvizitami divadelního představení hry amerického autora Iry Levina, kterou nastudoval divadelní spolek Kroměříž. Festival Kyjovský podzim se nejčastěji odehrává v Domě kultury, občas se ale stěhuje i do alternativních prostorů. Je to dobrodružství používat nové prostory. To je vždycky strašně napětí a lidem se tam líbí, divákům. Protože když jsme hráli před 3 lety, jsme měli testosteron u Báry Lungové v ateliéru, kotelna na Kolárové ulici, tak tam se to strašně hodilo. Má tam skvělou akustiku, tak spokojení byli i herci, a diváci taky. Horor s názvem Veroničin pokoj se hodil do alternativního prostoru i proto, že inscenace počítá s umístěním scény uprostřed hlediště. Toto představení před časem nastudovalo Národní divadlo Brno, takže někteří diváci mohli srovnávat pojetí profesionálního a ochotnického souboru. Přišel náš pan režisér, který říkal, že to viděl a říkal, že by bylo hezké, kdyby jsme to udělali. A tak jsme říkali, že mu věříme a že by jsme to udělali. Aby jsme to udělali lépe. V rámci divadelního podzimu se v sobotu v Domě kultury konal muzikál Rebelové ze Stodoly. Alena Novosadová z občanského spolku Opona už chystá příští ročník, ve kterém chce opět pozvat do Kyjova to nejlepší hlavně z ochotnického divadla. Státní svátek 17. listopadu připomněl ve Veselí nad Moravou slavnostní koncert, na kterém zahrál Kotača orchestra. Jeho návštěvníci mohli o přestávce také ochutnat svatomartinská vína. Big bandovou evoluci mohli zažít návštěvníci koncertu, který Dům dětí a mládeže uspořádal částečně i jako oslavu státního svátku, tedy 17. listopadu. Program s názvem Big bandová evoluce si na letošní rok připravil brněnský Kotača orchestra. Nehrajeme samozřejmě veškerou big bandovou tvorbu od řekněme konce 20. let až do současnosti, ale nějaký vývoj je tam poznat. My máme rádi tvorbu teda Jonese, který hrál tyhle věci z Ted Jones Melodies Orchestra, což byl jeden ze stěžních orchestrů 60., 70., 80. let. A vlastně jak si
ustanovili to, co znamená dneska moderní big band. Skladby Teda Jonese přišly na řadu až ve druhé části koncertu. Na úvod tentokrát zahrál big band svou vlastní tvorbu. Veselská základní umělecká škola pořádá už 5 let 17. listopadu slavnostní koncert. Do svého sálu vždycky pozve vynikající muzikanty a o přestávce navíc nabídne návštěvníkům svatomartinská vína. Tento svátek všimli jsme si, že třeba ve velkých městech má nějakou odezvu, že se něco děje, ale zjistili jsme, že třeba v našem městě se nic v podstatě neděje. Tak jsme si řekli, jak to oživit, a jelikož jsme Zuška s koncertním sálem a pořádáme koncerty, tak nás napadlo před teda 5 lety uspořádat koncert. V případě Kotača Orchestr sáhla škola do řad svých odchovanců. Dnešní student JAMU Jiří Kotača totiž začínal s hudbou právě ve Veselí nad Moravou. Jeho big band je složený nejen ze spolužáků, ale i z učitelů a dalších profesionálních muzikantů. A ve svém žánru patří k tomu nejlepšímu nejen na Moravě, ale v celé České republice. Vzniklo to vlastně v této budově, protože jsem kdysi chodil na Zušku a už jsem tady nechodil, ale vznikl tady big band spíš z místních muzikantů. No a postupně jsem začal jezdit do toho big bandu i někteří členové současného Kotača. Orchestr se letos plně věnoval big bandové evoluci, což byl projekt, který měl částečně i naučný charakter. Teď chystá společný koncert s vokálním kvartetem Four Way Close. Premiérově s ním vystoupí 12. prosince v 18 hodin na náměstí Svobody v Brně. Milovníci jazzu si ještě předtím přijdou na své v sále základní umělecké školy. 2. prosince v 19 hodin se tu totiž uskuteční tradiční jazzofon. Výjezdní florbalové utkání si vychutnal také Hodonín. V bitvě o Moravu, jak pořadatelé zápas 12. kola nejvyšší mužské soutěže pojmenovali, se o body porvali brněnští buldoci z Pantery z Otrokovic. Fanoušci se těšili hlavně na útočníka Brňanů Václava Černocha. 19-letý mladík pochází právě z Hodonína, kde s kariérou začínal a odkud přes jiný brněnský tým nazvaný Gullivers zamířil do nejvyšší soutěže. Já jsem dnes teda vstával s mírnou trémou, nicméně nakonec to dopadlo dobře, takže jsem rád, že se to tady už skutečnilo. Černoch stejně jako v předcházejících zápasech nastoupil společně s Coufalem a Koutným v zahajovací formaci buldoků. Brňané od začátku nedělního střetnutí měli herně navrch a už v první třetině si vypracovali rozhodující tříbrankový náskok. Buldoci bavili fanoušky útočnou hrou a pohlednými akcemi. Navíc se jim na rozdíl od Panterů dařilo proměňovat šance. Otrokovice přestříleli jasně 8-3. První pocity super, jo, jsem rád, že se mi podařilo to sem dostat. Myslím si, že reklama na florbal pro malé děcka, pro rodiče perfektní. Václav Černoch se mezi střelce nezapsal. Asistencí se ale podílel na jedné z branek Koutného, který si v bitvě o Moravu připsal hattrick. To je pro dnešek z Deníku vše. Já se těším zase příště. Na viděnou.